Pan Odvárka je tady, to je dobře, pane Odvárko. Tak prosím vás, teď jsem si tady připravil takovou věc, jak vypadá týden, to je taková zkratka. Pondělí, úterý. Tohle pátek. Pechtle, mechtle. Pátek, sobota, taky paráda, neděle a pondělí. Tak, to myslím, že je docela výstižný. No a protože doufám, že nebude taková karanténa, jako byla, ale zase nějaké omezení nás asi čekají, tak jsem tady našel pro starší manžele velmi pěknou zábavu, jak se v období těch omezených svobod můžeme bavit. Musíte se podívat na pravidla té hry. A ta paní má podle mě koroňáka, to uslyšíte za chvíli. Ona má tu lehkou formu. Teď přidaj kečup. Máte slovo zprávu? Tak já trošku skočím. Rovnou na dressing, jo? Tohle je salátový dressing. Souhlasí s tím, že on dá jahodový nějaký tenhle? On říká, to má ráda, no. Jahodová. Je babu. A ona je šťastná. A tohle je poslední, prosím vás. Vajíčka. Ty jsou na zá... To dělaj opa. No. Stačí polštářek, balkónek, může to být i v pokoji ostatně. Takže, dámy a pánové, to je ten recept, jak to přežít. To by bylo všechno.